Ahoj děti, podíváme se na stranu 18. Je nadepsána vyvození číselného oboru 0 až 10 000. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a vidím zde nějaká znázornění. Jsou zde znázorněna čísla 2357 a 1260. Pojďme si ukázat, jak jsou znázorněna. To číslo 2357 je rozloženo na tisíce, stovky, desítky a jednotky. A teď to vememe pěkně odzadu, od té nejnižší cifry, jednotky. To je znázorněno pomocí sedmi krychliček. Těch je tady sedm, takže sedm jednotek. Tady už jsou nějaké sloupečky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže v jednom sloupečku je 10 krychliček a je jich tady těch desítek 5. Takže je zde 50 krychliček. No a těch, těch těch sloupečků. Když se dá 10 za, za sebou, 10 x 10 je 100, takže vznikne stovka, a ty jsou tady 3, 3 tři stovky, 300 krychliček. No a když vezmeme tudle tu vrstvu, tudle tu řadu, ve které je 100 krychliček a vezmeme ji 10krát, dáme ji 10krát za sebou nebo vedle sebe, vznikne tisícovka a ty jsou tady dvě. Takže 2000 Plus 300, plus 50, plus 7, 2357. Podobně znázorněno 1260, jedna tisícovka, dvě stovky, šest desítek. Pozor, žádná jednotka. Pojďme se podívat a vyzkoušet si to na interaktivním cvičení. Tak, co tady je? To jsou tisíce, tisíc, a ty jsou tady tři. A k tomu jsou stovky, ty jsou tady také tři. Desítky. A jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Těch je sedm. A jednotek jedna. Takže tři tisícovky. Tři tisíce plus tři stovky. Třista plus 70 plus 1, takže je zde znázorněno číslo 3371. Podíváme se na řešení. Výborně. Tak, jdeme na další. Tak, teď to zkuste už vy. 1000, kolik jich tady je? 1 a k tomu stovky. No, to musíme spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 stovek. Plus 1, 2, 3, desítky a jednotka 4 krát Takže, co sčítáme? 1000 plus 800 plus 30 plus 4. Rovná se 1834. Tady za řádem tisíců se nechává vždycky malá mezírka, aby se nám to potom lépe četlo. Výborně. Tak, teďka. Zkuste to sami. Takže kolik je tady? 4 000, Tady. 500. Tady. 40. 3. Takže celé číslo zní celý součet 4543. Řešení 4543. Výborně, tak a teď to zkusíme obráceně. Tak, co tady máme za číslo 2344? Takže, jak ho znázorníme? Začneme od tisíců, dobře. Tak, 2000, stovky, 3, jedna, druhá, třetí, desítky, 4, čtyři sloupečky po deseti a jednotka, ne jedna, čtyři tam jsou, čtyři, tak, spodíváme se na řešení, tak, tisícovky máme dobře, takhle, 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 výborně, tak ještě zkusíme jedno číslo, takže tady jsou tři tisíce, jeden, druhý, třetí, 200, stufky desítek 5 1 2 3 4 5 a jednotky 3 1 2 3 řešení 3253 tři výborně tak já si myslím že jsme se na úvod seznámili s se názorněním čísel v oboru 0 až 10 tisíc.